Takže zdravím lidi, tady Bobe, já vás jenom svého nového videa. V dnešním videu se budeme na nejvíc rare Fortnite skiny a kolik takový skiny stojí, já bych chtěl předem říct, jo. Tady to nemá vůbec nic společného s nějakým flexem nebo to, abych vás nabádal, kupujte tady si předměty, rozhodně tak neberte, prosím, nekupujte, mnohdy vás můžou okrást, jsou rare a prostě tak dále, jo. Víte, jak to myslím. Každopádně ještě předem se vám nucen říct, že pokud chcete podpořit, máte jedinečnou možnost si koupit můj merch tady v popisu nebo použít můj support credit kód MRBUBA90. Děkuju moc všem, kteří mě tam máte. Díky vám, videa vychází pravidelně každý den a moc mě podporujete, takže děkuju. Už samotnému videu. Já tam mám takovou stránku, jak možná se říká, to je vůbec nejdražší skin, jo. Řekneme si to. OK, mám tady stránku Eneba, tady to není nikoli placená propagace, abych chtěl říct, tady to je úplně zdarma, ale asi proč ne, hele, já tady si stránce věřím, taky s ní občas nakupu, takže vám to tak ukážu. Každopádně je tady spousty věcí, které jsou mnohem víc dražší tady na stránce než v samotném Fortniteu, jo. Třeba 1000 výbaků stojí nějakých 200 korun, tady to stojí nějakých 233 korun, takže 20 korun navíc a jako to není málo, jo. 20 korun ušetřit je fajn, takže jenom tak abyste věděli. Jak asi víte, tak ve Fortnite je spousty ty věcí, které jsou drahý, OK? Říkáte si třeba, kolik stojí nejdražší Fortnite skin v ten moment. Tady ten klíč teďkon stojí kolem 4000 korun na tady ten skin. Je to extrémně drahý. Víte co, já nebudu říkat, kolik co stojí, každopádně. Dáme se tady ocenit nízké po vysokou, jo? Takže asi nejlevnější momentálně skin, tak Harley Quinn stojí 2,79 euro, což je pro vás 70 korun. To je krásná cena, jo, za takovýhle skin. Upřímně, který byl v shopu asi za 2000 výbaků, tak tohle je naprosto perfektní. Myslím si, že byl v shopu, myslím, doufám. Pokud ne, tak ho můžete koupit za 70 korun a zase nenutím vás, nechci, byste to dělali, takže jenom koukejte, jak tady to dělám já, OK? Tady vidíte, jak to vypadá, když dostanete, vypadá dost pěkně ve hře. Já dokonce zvažuju, že bych si koupil ty kokos, ale zase nechci se mi dávat tolik peněz za ten skin. Hele, tak když tady dáte 5000 lajků, koupím si všechny Fortnite skiny, které jdou koupit, OK? Ale teď to asi nemáme úplně dělat. Já teď nevím, jestli je lepší nebo horší než ten starý Harley Quinn skin. Asi je lepší, nebo. Hele, tam měla dva styly, takže asi bude horší, tak to řeknu, OK? Ale 70 korun za skin. Jinak je to normálně modrá rarita, což je hustý a zblízka je pala a stabil. Takže super. Další nejlevnější bundle je tady ten bundle, kterým není jenom skin, ale je v něm taktéž 500 V-Bucks. Tady ten bundle je pouze na PlayStationy, takže já nevím, jak to aktivovat a ani je to upřímně zimák. Je to za 11,38 euro, což je 221,15 korun, může to být víc nebo méně, to být, kde na to video koukáte, ale zase nedoporučuji vám to kupovat, jo. Může se stát, že vás někdo skeme, nekupujte to, jenom se pojďme podívat, jo. Našel jsem tady zase video, ve kterém týpek ukazuje, jak si otevřel Neoverzu. Neoverza je snad od sezóny X, tady vidím X, ale já myslím, že je od sezóny 7 nebo 8 nebo tak něco, prostě je to dost starý už skin, jo, na rovinu. A tady vidíte, jo, je to na PlayStation, je k tomu ještě backbling a ještě pickaxe by k tomu měl být a 2000 V-Bucks, OK, tam jsou různé možnosti, jo, 2000 V-Bucks, 500 V-Bucks a tak dále, jo, takže někde se ta cena může lišit, tady se třeba byl dražší bundle, ale jo, to je všechno, jako nevypadá špatně, ale takhle, mám myslím si, že pocit, že to je fialová rarita, takže já bych asi byl schopný dodat těch 11 Eček ještě. Další bundle, který tady máme, je PlayStation The Last Love bundle, prostě Joker bundle. Jo, je to DC zase. Stojí 17,72 euro, což je teda docela dost. Je to na přepočet tentokrát už 453 korun. Ve hře to stojí teda 800 korun, což je tam mnohem víc, takže tady asi tady s tím se dá ušetřit. Každopádně tohle stojí na PlayStation a na počítač to bude mnohem dražší. Já si nedokážu říct, kolik by to mohlo stát, ale to je jedno. Kdyby vás zase zajímalo, jak tady jsem bundle vypadá, tak tady ho máte všechen, jo, tři skiny, několik backblingů. Myslím si, že minimálně troje pickaxy, hele, to je fajn. A ještě k tomu by měly být V-Bucks, ale to se nejsem úplně jistý, nebo nějaký challenge. Takže Joker vypadá docela zajímavě. Tady jste Poison Ivy. Upřímně docela pěkný skin. Samozřejmě nesmí chybět ani Midas, který je Midas Rex. Ten Joker a ta Ivy jsou pěkný, ale ten Midas to za to úplně nestojí. Nakonec jsem se mýlil, máme tady dokonce 4 pickaxy. První, druhý, to je od Midas, tady to je od asi Harley Quinn, tady ten další. Vypadá to, že to je od Harley Quinn, možná, že to je od Joker, já nevím. Poslední pickaxe je rozhodně od Joker, jo, to je docela pěkný pickax. Samozřejmě k tomu máme ještě pozor Contrail, což je parádní, a samozřejmě 1000 V-Bucks. Myslím si, že tam jsou i challenge, ale nejsem si jistý. Což je fajn. Otázka je, jestli za to bych chtěl ve hře dát 800. Stovek, to je docela dost. Já jsem kupoval někdy taky bundly za třeba 20 euro, co tam byly. Těm se určitě dostanu hnedka, ale jako tohle se taky zajímavý. Další bundle, který je zase trošku něco dražší, je Psycho bundle. Tady to bylo přidaný v sezóně 8-9, mám pocit, možná 9, možná X. 8-9-10, něco mezi tím. Tady ten bundle byl přidaný, když na Epiku spustili Borderlands 3, nebo tak nějak se to jmenuje. Ten skin se k tomu dostal, když jste si tu hru koupili, stála asi 150 euro, mi někdo říkal. Možná to je blbost, možná ne, ale teď se dá koupit za nějakých 20 euro, což je přibližně 511 korun. To už máme před 500, takže jo. Má tam ten samozřejmě jeho skin, že jo, Psycho Bandit se jmenuje, potom jeho backbling a pickaxy. A když to kupovali, mám pocit, přes ten Borderlands, tak se k tomu měli ještě možná nějaký V-Bucks, nebo to bylo nějak možná v item shopu kdysi. Ale rozhodně si myslím, že v tom bandičku byly i nějaký V-Bucky původně. Tyko nevím, jestli tam jsou nebo ne, ale za 500 korun, hele, proč ne? I ten backbling vypadá docela zajímavé. A pickaxy.
To asi úplně, já bych nechtěl používat, ale proč ne, hele. Další bundle, který tam údajně tady je, je Fortnite Dark Bundle. Tady se stojí už 23,5 eura skoro, což je pro vaši představu zase nějakých 600 korun. Samozřejmě ve hře tady ty bundle byly vždycky dražší, jo, stále třeba 25 euro, což bylo v té době třeba 700 korun, jo. Tady vidíme ten bundle, jo, jsou tam nějaký Molten Omen, potom tam máme nějakou Shadow Arc. Potom tam máme samozřejmě backblink, další backblink, ještě jeden backblink a samozřejmě troje pickaxy a dokonce tam vidím troje vrepy, což je hustý, to jsem ani nečekal. Ještě tam jsou dokonce emoty, ale koukám, že tohle je docela pěkný bundle, hej. Tohle vypadá hrozně hezké na těch zbraních. Okej, okay. Zajímavý tanec, dobře. Úplně na rovinu, tady to se mi docela líbí a za 600 korun bych to dokonce i asi radši koupil, než ten Joker bundle. Vy napište do komentářů, jestli se vám tady se líbí, tady jsem bundle nebo ne, a jaký se vám nejvíc líbí po případě. Jako další bundle je Fortnite Deep Freeze bundle, který teď už stojí 40 euro, ale kdysi stál třeba okolo 400 a bylo v něm 2000 výbaků, to si pamatuju. Teď už v něm není 2000 výbaků, v tady je totiž 1000 výbaků a já jsem ho koupil jenom kvůli těm výbakům, to je tak. Tady zase vidíme, je tam Frostbite, což je docela pěkný skin, ale je to takový raptor, bych řekl, nebo ne, jak se jmenoval ten skin. Jo, je to on. On vypadá skoro toto, že jenom takový zimní verzi. No. To má ještě glider, pickaxe a backblink a 1000 výbaků samozřejmě, když tam bylo 2000, ale to možná je, že pouze když máte třeba ten bundle už. Jo. Sice teď je to předražený jak prase, ale je to pěkný bundle. Jeden z novějších bundlů je Fortnite Fleet Force bundle, což je Intel bundle, pokud se nemýlím. To asi říkám kravinu. Ne, to bude Nintendo Switch bundle, omlám se. Tady ten bundle kolem stojí v přepočtu 1120 korun, což už je docela velká částka, jo. Zase když jste náhodou chtěli vidět, jak to vypadá, tak tady to teď vidíte, jo, je v něm tady ten glider. Má zajímavý barvy, nevypadá špatně, dokonce tady vidíme jako nějaký postavičky z Fortniteu. Potom samozřejmě pickaxe je dost pěkný, Electric Claw se jmenuje, Claw? Tak nějak to čte, já se omlouvám. Jako ten pickaxe vypadá fakt zajímavě. A samozřejmě nejspíš chvíli 50 výbaků, což je super, kdyby se náhodou chtěli utrát, potom psal jsem mrbu 99, takže kdyby jste chtěli, tak můžete. Otázka zní, je to vhodný za 1100 korun? Tady ty skiny jsou třeba k mobilu, nebo tady Nintendo Switch, nebo tak dále, jo. Otázka je, jestli by to fakt někdo reálně chtěl. Tady to bych třeba já nekoupil, jo. Další tady bundle máme Fortnite Rogue Spider Knight bundle plus 20 výbaků. Zase pro vaši informaci je to kolem 1331 korun, což je dost, jo, to je fakt jako už docela raketa za Fortnite. Tady zase vidíme všechny věci, co tam dostanete, jo. Je tam víc stylů, což je aspoň něco, jo, ale 1330 korun, lidi. Koupili byste to, já osobně tohle asi ne. Ten skin bych ani reálně nehrál a ne, já bych to nekoupil. Napište, jestli by jo, ale já ne. Další bundle je Fortnite Eon bundle plus 500 V-Bucks, je to na Xbox. Celý ten bundle se prodává za 2333 korun, kámo. Je to extrémně moc peněz za jeden blbej skin, hoši, to tady si to můžete mít přes 13,5 tisíc V-Bucks, třeba 15 tisíc V-Bucks to můžete mít, jo, reálně. Kdyby vás zase zajímalo, jak to vypadá ve hře, tak tady to máte, je to tady ten hnusnej skin, kámo, je hnusný, já se omlouvám, ale fakt je hnusnej, jo. Glider, ten nevypadá až tak špatně, ale asi není úplně použitelný, je docela velký. Pickaxe je fajn. Jo, k tomu máte přístup do Save the World. OK, tak tohle to už je trošku něco jiného. Ta cena tam potom dává trošku smysl, protože v Save the World, pokud nevíte, tak tam můžete vydělat takhle V-Bucksy zdarma, třeba 50 denně, 150 denně, za nějaký loginy, třeba 500 denně. Není tak, že to je nekonečný zdroj V-Bucku, musíte to hrát, aby si něco vydělali. OK. Každopádně máte k tomu i 20 V-Bucku. Tenhle moment to nějak tak dokážu pochopit. Já teďko nevím, jestli Save the World je zdarma nebo ne, ale vím, že se dal původně koupit za 20 euro ten nejlevnější a všichni kupovali ten nejlevnější, protože prostě se potom mohli vydělat V-Bucky, tak proč by se kupovali dražší, jo? A jak normálně stál 40 euro. Jeden z posledních bundlů, který tady je Fortnite Wildcat Bundle Nintendo Switch zase. Pro vaši představu, tady stojí 3600 korun v ten moment. Je možné, že to vás ještě okradou, takže pozor, to je další věc. Takhle to vypadá, když ho dostanete, každopádně 20 výbaků. Určitě myslím, že máme minimálně dva styly, ale stojí to za to? Kdo by to koupil? Já nevím, no. OK, takhle to tam vypadá, tam, jak říkám, tři styly, nebo jeden defaultní a dva k tomu. Jo, tohle je úplně defaultní, ale to asi na nejvyšší detaily, jinak takhle by nevypadal. Ale vypadá pěkně, to se musí nechat. Druhý styl vypadá takhle, zase není to nějak špatný, ale otázka je, jo, 3600 korun, hoši, asi radši 20 000 výbaků. Úplně poslední styl, to je ten modrej, ten už vypadá docela zajímavě, ale zase je to prostě strašně moc peněz, kámo, já nevím, jestli bych to dal. A momentálně ta úplně nejdražší bundle, neboli teda Fortnite skin, který si našel, je Fortnite Bundle Dark Vertex plus 500 výbaků. Teď si to dražte, protože tady ten bundle s jedním skinem a 500 výbaky stojí 4,5 000 korun. To je směš, to je strašný, já nevím, no. A 4,5 000 je fakt jako přestřel. Na rovinu, so.
sorry. Tady zase máte, jak ten bundle nebo ten skin vypadá, vypadá dost zajímavě, hej, já nevím, jestli bych s ním úplně byl ochotný hrát. Je v tom aspoň glider, pickaxe a backblink a 20 výbaků, ale je to 4,5 tisíce korun, takže koupili by se to nebo zase ne? Já bych to osmi nekoupil. A přijde mi, že tady ty skiny jako jsou drahý kvůli ničemu, prostě kvůli tomu, že se tak jednoduše nedají získat, no. A rozhodně bych radši tak koupil normální běžní skiny. Je to mnohem levnější a asi i lepší, než kupovat takové skiny, protože vás můžou okrást, jak říkám, takže na to pozor. Já vám tady na kupování samozřejmě nedoporučuju, pokud byste chtěli, dělat to na vlastní rozum. No a tady jste už úplně všechno, protože jste v dojám, děkuji za zvědět, pokud se vám to líbilo, dejte like a dobře a zatím čus.